Co se mě týká, já tuhle knížku, tuhle pohádku, jako dítě zbožňoval. I mým dětem jsem ji mockrát četl a tolikrát jsme se dívali i na animovanou verzi. Ta původní je naše srdcová záležitost. Klasická pohádka má nadčasové poselství a každá další generace si v ní najde něco jiného. Těžko se to vyjadřuje, v každém z nás to může evokovat něco jiného. Můžete sledovat příběh, který je velmi působivý, ale vidět ho jednou vám stačí. Ale tyhle klasické příběhy, to je láska na celý život. If she is the one who'll break the spell. You must finally learn to love. To, jakým způsobem zvíře mohlo dávat najevo své myšlenky a pocity díky moderní technologii, mi dovolovalo používat velmi široký a pestrý rejstřík výrazu v obličeji zvířete. Měl jsem z toho radost, byl jsem překvapený výsledkem. A to, jak se dá taková klasika propojit s technologií a naopak, je neuvěřitelné. Pro moje děti to bude jednoznačně ta nejkrásnější verze krásky a zvířete. Mají sice rády i tu animovanou, ale hrozně se jim líbilo přijít se podívat na natáčení. No, ono je dost zvláštní vidět tátu jako zvíře. Have you really read every one of these books? Some of them are in Greek. Kráska a zvíře. V kinech od 16. března.